V přírodě na nás číhají i jiná nebezpečí než jen bouřky, požáry nebo různé úrazy. Vyhýbejte se také hnízdům divokých včel, vos a sršňů. Jejich bodnutí může být velice bolestivé a pro alergiky i smrtelné. Pozor si dávejte také na hady. Pokud vás už tkne zmije nebo jiný had, vyhledejte vždy co nejrychleji odbornou pomoc. Vždy, když se vrátíte z přírody, prohlédněte se, zda se do vás někde nezakouslo klíště. Klíště může být nakažené a můžete vážně onemocnit.